Gelu, Terka a Fiola jsou pryč. A tak tu dnes jsem exkluzivně já, tedy na určitou dobu. Jak důležité je držet se exkluzivit je věc, které se věnuje nejedno herní studio a vydavatel. Jaká je ovšem budoucnost exkluzivit? Nebyl by svět hezčí bez nich? Ale ne. Začíná exkluzivní pořad 90 hodin. Phil Spencer, šéf Xboxu, nedávno popsal průběh akvizice Activision Blizzard společností Microsoft jako směřující pozitivním směrem, protože společnost čeká na schválení transakce ze strany regulačních orgánů, díky kterému budou vlastnit velmi populární série, jako jsou Call of Duty a World of Warcraft. Domnívá se také, že v budoucnu budeme v oblasti konzolí pravděpodobně vidět, jak exkluzivní hry hrají stále menší a menší roli. Podle Spencera má jít samotný koncept exkluzivit cestou dinosaura. Asi, aby na ně spadl taky meteorit. Také se domnívá, že zkušenost, kdy hráči nemohou hrát stejné hry společně online, protože si koupili špatný kus plastu, který zapojili do televize, je zastaralý. Trochu to kazí fakt, že Starfield a The Elder Scrolls 6 se vytváří exkluzivně pro konzoli Xbox. Na druhou stranu již dříve přislíbil, že Call of Duty zůstane multiplatformním titulem, tedy na určitou dobu. No tak uvidíme, jak to s těmi exkluzivitami bude v budoucnu. Ať nejsme jen u zeleného týmu, v důsledku globální ekonomické situace, včetně vysoké míry inflace, se společnost Sony rozhodla navýšit doporučené maloobchodní ceny PlayStation 5. Nově se bude konzole s mechanikou prodávat za 550 euro, bez mechaniky o 100 euro míň. V českých obchodech si připlatíme o 1000 korun. Nově tak doporučená cena je 14 490 korun s mechanikou a 11 790 korun bez mechaniky. Protože jsou ale konzole stále spíše nedostupné, cena i po zvýšení je pořád menší než od překupníků. Pokud jste nebyli pár dní bez internetu, určitě víte, že v úterý začala akce Gamescom. V rámci Opening Night Live, který moderoval Jeff Keighley, jsme se konečně dočkali nového traileru na Dead Island 2, včetně gameplay záběru. Hogwarts Legacy poodhalilo svůj tajemný příběh. Hideo Kojima potvrdil, že pracuje na nových hrách, ale žádného velkého oznámení jsme se nedočkali. Večer toho přinesl ovšem mnohem více a celý záznam si můžete pustit na našem kanálu. Případně na webu najdete každou novinku dopodrobna rozepsanou. Tím ovšem Gamescom pouze začal. Včera proběhla Future Game Show, která se zaměřuje na nezávislé hry. Hlavní hvězdou byl System Shock, Layers of Fears nebo Off the Grid. Ovšem o zajímavé tituly nebylo nouze. Nedávno odložená akční adventura Deliver Us Mars se připomenula dramatickým filmovým trailerem. Premiéru toho večera si užila postkatastrofická budovatelská strategie Flatland, která vyjde už 15. listopadu na Steamu. Pro klidnější hráče se ukázala hra Lightyear Frontier, ve které se stanete farmářem na zajímavé planetě. Her bylo ale ukázáno mnohem více a celý seznam a podrobnější informace najdete už nyní na našem webu. Square Enix asi nestihlo začátek Gamescomu a proto z ničeho nic odhalilo 10-minutovou upoutávku na nadcházející RPG akci Forspoken. Ukázka přibližuje různé herní mechaniky, magické souboje nebo prostředí. Důraz však klade i na vysvětlení příběhu. Více jsme se tedy dozvěděli o hlavní hrdince Frey, že byla normální dívkou žijící v New Yorku, ale její život se náhle změnil, když jí jakási záhadná magická síla teleportovala do země zvané Atia. Odhalilo se město Cipal. Sapa? Cipal? To je jedno. Jediné bezpečné místo v Atii, ve které vám obyvatelé budou rozdávat úkoly a bude s nimi možné obchodovat. Zbytek si můžete prohlédnout sami. Forspoken by měl být 24. ledna a osobně si titul získal moji pozornost. Pokud byste si chtěli vyzkoušet nový VR headset od Sony, budete mít možnost. Jen si tedy budete muset udělat výlet do Tokia. Společnost Capcom oznámila, že hru Resident Evil Village pro PlayStation VR 2 bude možné zahrát na letošním Tokyo Game Show. Poprvé tak bude možné si veřejně vyzkoušet nový headset. Každý, kdo si bude chtít zahrát, si sebou bude muset přinést občanský průkaz jako doklad o věku. Navíc za vyzkoušení dema dostanete i dárek. Kdybyste o to vážně stáli, akce probíhá od 15. do 18. září. Akční RPG titul The Last Oricru, který vyjde 13. října letošního roku na PC, PlayStation 5 a Xbox Series X a S, se představil na Gamescomu s novým trailerem. Těšit se můžete i na české titulky. Pokud nevíte, co je to za hru, již zítra na našem kanálu se můžete těšit na preview, které vám ji blíže představí. A to je vše, teda není. Ještě se mohl zmínit launch trailer The Last of Us, ale to nikoho nezajímá jako papírový dům, že jo, Terko? Za posledních 90 hodin se na nás hrnou samé herní novinky z Gamescomu.
a vše se sem nevejde. Na akci jsme ale fyzicky, takže se můžete těšit na velké množství rozhovorů, dojmů a celkově, jak se letošní Gamescom povedlo. Uvidíme se za dalších 90 hodin.